Přátelé, kamarádi, fandové, vítám vás u dalšího dílu Šmucler TV. Dneska pro vás mám horkou novinku, mám tady totiž nejnovější Škodu Fabii. No a jestli Octavie byla královnou českých silnic, tak Fabie je určitě jejich princeznou. My si ji dneska do detailu prohlídneme a ukážeme si, co je nového, co nás překvapí, protože nová Fabie je větší, nabušenější a nezbývá nám, než si ji pořádně projet. Co se týče designu na Fabii, tak věřím, že z boku pořád každý pozná, že to je Fabie, i když je nová, ale ty hlavní změny proběhly hlavně vepředu a vzadu. Full LED světlomety, kdy prolis z nich vede pěkně až k zadním světlometům, tak hezky to navazuje, to v jedné lajně a musím říct, že mně se moc líbí pohled na Fabii tady z té části, protože to vypadá tak skoro hot hatchově, možná to dělá i tady to křivílko, ale z téhle části zadek Fabie se mi líbí zkrátka nejvíc. Dále tu máme aerodynamicky designovaná kola a celkově ten design Fabie je takovej hodně elegantní. Když jsme u té elegance, tak přepracovaný je taky vnitřek a musím říct, že kdo je zvyklý třeba na Superba, tak mu nebude připadat v nový Fabii, že sedí v nižší třídě. Přátelé, a teď pozor, otevřu dveře. Wow, pozor, deštník. To ve své době měly jenom Rolls-Royce a pak Superby. Hodně dobrý. No tak jdem dovnitř. Při vstupu a zavření dveří si všimnu nových madel. Mám opravdu moc pěkný a elegantní kulatý výdechy klimatizace a samozřejmě pracoviště řidiče, to je moc elegantní. Mám tady dvouramenný volant z Octavie nebo třeba se Superbu a potom samozřejmě velký digitální kokpit a digitální středový panel. To je super, ale zároveň není vše jenom digitální, pořád mám ovládání klimatizace. Tady Fabie dvouzónová klimatizace, dokonce výdechy i dozadu, to v tomhle segmentu není úplně běžný. Zase takový hlouposti, co já chválím, ale který jsou důležitý pro každýho, třeba do dveří se mi vejde velká voda, to je super. A z čeho jsem jako tak trochu nadšený, i když to je taková blbost, tak je, znáte to, jak je to, když máte to místo napětí a vždycky se tam něco vysype, vyleje, nikdy to nejde dobře umejt a tak dále, tak tady můžu celý vyndat, umejt, třeba, možná i v myčce, to já nevím, a zandat zpátky. Hurara, geniální. A co mě potěšilo hodně, tak je klasická ručka, to mám moc rád. A celkově ten interiér působí fakt pěkně, i když je to z tvrdých plastů, je to moc hezky zpracovaný a budí to opravdu pěkný a takový dospělejší dojem. Můj klasický test, kolik je místa vzadu, sedačka nastavená na mě, tak jasně, je to omezený, nemůžu mít nohy u sebe, musím mít spíš sedačku takhle, ale s tím se počítá, je to zkrátka Fabie, je to menší auto, ale co mě moc překvapilo, tak je výborný náklon těch zadních sedaček, protože je to tady možná trošku stísněnější, ale dva dospěláci se sem furt vejdou v pohodě, tři to bych neskoušel, ale zkrátka díky tomu náklonu mám fakt pohodlí a komfort. Super hezký Simply Clever řešení, to už jsme viděli z jiný Škodovky, mám tady kapsičku na mobil, na další dokumenty, dva USB-C porty, takže třeba nehrozí, že by se smráďatům vybili mobily a otravovali vás. No tak se v tom jdem aspoň lehce svít a řekneme si něco k výbavě. Ten vnitřek už prostě opravdu budí takovej dojem jako většího a elegantnějšího auta. Dvouzónová klima a super teda je, jak je to nabušen těma asistentama. Já mám kompletní senzory okolo celého auta, takže i když by couváte, někdo by byl třeba sloupek, když jste ho měl u dveří, tak ho ty senzory zaregistrujou, to je super věc. Hlídání jízdních pruhů a tak, prostě víc věcí, aby pomáhali tomu řidičovi a usnadňovali mu práci. První dojem, jsem na horší cestě, tady platforma, na který Fabie je, hezky tlumí na rovnosti. Co mě štve, zjistil jsem, že loketní opěrka nejde nastavit, ani posunout vpřed a ani vejškově. To mi trošku mrzí, protože já bych si klidně o 2-3 cm dal vejš. My máme Fabii ve výbavě Style s motorem 1.0 TSI o výkonu 81 kW a musím říct v krásné oranžové barvě Fénix, ale moc bych si přál, aby stejně jako Fénix povstala z popela i pistáciově zelená, protože to by byl hit. Pistáciově zelená Fabie byla nejlepší Fabie. Já mám k dispozici samozřejmě Fabii úplně fungl novou, takže s ní musím přece jen zacházet trošku v rukavičkách, ale alespoň to málo, co si k tomu motoru 1.0 TSI troufnu, mi prostě říká, že ten motor je opravdu příjemně agilní a od nějakých 2,5 do 5000 otáček to opravdu hezky zrychluje. Zároveň můžu dát 96 a jet jenom tak lehce na 1800 otáček. Teď tady přede mnou se plahočí stará Fabie a já si ji rozhodnu předjet a musím říct, to je takový hezký symbol, když budoucnost před, minulost vzad. To je hezký, to je poetický, přátelé.
No tak jste viděli nejnovější počin mladoboleslavský škodovky, Škodu Fabii. Musím říct, že tyhle menší auta mají obecně takový stigma aut na malé vzdálenosti nebo městských aut, ale viděli jste, že u Fabie to tak úplně neplatí. Fabie je prostě plnohodnotný auto a ještě navíc s touhle výbavou. Tam budete mít všechno, co potřebujete a celkově to svezení s ní je opravdu příjemné a spíš to překvapí. Konec konců vy si můžete vyzkoušet sami u nás v Autocentru Jan Šmucler. Budem se na vás těšit, já se budu těšit v příštím díle. Mějte se, ahoj!